Watchou, hej lidi, zdraví vás Luxray u nového videa z naší série z Euro Truck Simulator 2. Omlouvám se, že v poslední době nevycházely videa, ale neměl jsem nějak čas, protože jsem se soustředil spíše na školu. Teď je víkend, takže jsem se rozhodl, že pro vás natočím nějaké videjko. A zrovna mi napadl Euro Truck. V Euro Trucku byly přidané nové DLCčko a teď ani nevím, co tam bylo přidané. Kouknu se na nová vylepšení. Jo, v Mercedesu byla tyhle dvě věci v Mercedesu. Jo, skany. Jo, furt to podobné. Takže to znamená, že my jsme se přesunuli zpátky do Prahy, ne, do Ostravy. A kouknu se, jestli máme nějakou zakázku. Nemáme. My jsme teď v Ostravě. No, to bychom mohli vzít tu elektrárnu. 15 hodin do vypršení, to bychom mohli vzít. Dobré, takže to vezmeme, ale nejdříve se koukneme do té opravny. Aha, je noc, dobře. Zapneme si rádio, tak do pozadí, já si musím sundat papuče. Tak. Máme hned za sebou, takže můžeme. Jo, já si ještě musím světlo, takhle. Jo, a zařadíme. Ale já si dám zpátečku. Na druhou stranu. Počkat. To udělám jednoduše. To udělám tak, že se tady otočíme. Musím dávat pozor, abych do něčeho nenarazil. Tak. Jo. Chtěl jsem vám ještě říct, že v budoucnu já jsem si chtěl ještě něco nastavit. Tak mezi tím, než si to nastavím, jo, tady tyhle ikony taky byly přidány. Já to musím jenom najít, to, co chci. Ovládání hudby, ne, pohledu. Kamera z okýnka. Pět. Co? Tak děláme to jednoduše. Dáme tohle. Já se chci kouknout. Aha. Jo, tak už mi to funguje, dobré. Tak. Koukneme se. Prava, nic nejede, leva, dobré. Chtěl jsem říct, že v budoucnu se můžete těšit na nový let's play, který vyjde, jenom ještě přemýšlím, jestli si to mám koupit v krabicové verzi, neboli přes Steam, nebo přes Steam, anebo normální, že si to objednám. A jinak někteří možná tuší, co to bude, ale někteří ne, protože už jsem to říkal v minulých videích. A ne, není to CS-ko. To jsem nechtěl. Bude to něco jiného. Takže se můžete těšit. Já musím najít ten nárazník, jestli tu někde je. Nárazník. Aha, příslušenství spodní lišta. Ještě ji nemáme, no. Až od levelu 4, no, tak to musíme udělat teď tu zakázku. Tak jo, tak si vezmeme tu zakázku. Nabídka nákladů. Tak. Myslím si, že v tomhle videu, nebo spíš v tomhle díle, bychom mohli stihnout zajet i odvést tu zakázku. A teď si nejsem jistý. Protože odhaduju to tak na půl, 3/4 hoďky, že bych to mohl natočit. Teď nevím, jak dlouho to bude trvat. Třeba tam to bude trvat
10 minut, myslím si, že kdyby do Prahy, ale nevím, kolik to bude trvat tam. Jo, dobré, nemůžeme jet. Jo, v minulém videu jsme, myslím si, že dělali něco s těma zákazníkama. Asi jo. Se kouknu, jestli to je vážně tak. Zpráva společnosti, zpráva řidičů. Jo, máme tu George. Jo. A teď je status na cestě. Víte, vzdálenost. Ježiš, takový starý chlap. No, to je jedno. Jsme si ho vybrali, tak jsme si ho vybrali, no. Já bych možná stlumil trošku to rádio, protože se mi zdá, že to trošku mě překryčuje. Tak, dobré. Určitě jste se dívali na videa od Iveho. Já vím, to jedno video se mu nepovedlo a to bylo zrovna to Lego Jurassic World. Teď nevím, jak se to přesně čte. No a prostě já už jsem mu i trošku poradil, jak to má dělat a tak. No a teď se můžete určitě o prázdninách těšit na více videí. Mám pro vás nachystané další let's play, to už jsem říkal v minulém, ale já vím. Teď už budou videa nějak pravidelně vycházet, myslím si, že i s Evem bychom se mohli nějak dohodnout, kdo by kdy natáčel a tak, aby to nebylo, jak kdyby, abyste se mohli na co těšit nějaký každý den, nebo byste se ani na to nemuseli koukat, jak chcete vy, samozřejmě. My vás nenutíme do toho, abyste se dívali na všechny naše videa. A jak kdyby ještě, tak já vám řeknu, co to bude, nebo spíš neřeknu vám to, ale určitě někdy koncem srpna vyjde video a unboxing na jednu novou věc a určitě se to bude hodit i do Eurotraku. Určitě už možná víte co, jenom já si musím najít přesně ten typ a bude to volant nový, protože jak můžete vidět, tak jak se zasekává ten volant, víte, a není prostě plynulý a nechce se mi to ovládat myškou, protože to je docela zbytečné. Když mám volant, tak ho můžu využít, ne? Tak na to se můžete těšit na unboxing a také na mnoho videí s tím volantem. Ne, to už nestihnu. A jo. A ty let's play teda budou z The Sims 4 možná, nevím teď. Určitě nějaké video jako natočím, nevím, jestli to bude nějaká pravidelná série. Ale určitě z toho někdy natočím videjko. Potom další díl z Tubeťákon. Potom také Car Mechanic Simulator 2015, myslím si. 15 asi, nebo 16, teď nevím. Jedno z toho prostě. Nevím, jestli 16 vůbec vyšla, teď nevím, já jsem dlouho nehrál ten Car Mechanic. A potom z War Thunderu, určitě vyjde video. Dneska jsem si ho, před chvilkou jsem si ho zahrál. No a jak kdyby docela jak kdyby, jak to říct, byl tam velký update, hodinu se mi to aktualizovalo, ale bylo to jak kdyby dobré, jenom si to musím jak kdyby zase chytit do ruky a bude to OK. A ještě z The Crew vám chystám nějaké takové volnější let's playe a určitě s Evem chystáme nějaké challenge, ale to někdy, nevím, kdy to se musíme domluvit, anebo s někým jiným také. Challenge. Také nějaké
velké challenge, třeba 12-hodinový stream nebo tak něco, no ale to nevím, jestli se to dá uskutečnit, protože jestli 12 hodin sedět u kompu třeba jenom, jako vím, že někteří youtubeři to dělají, jo, ale nevím, jak je to náročné, no. Možná někdy nepředbíhejme. No, co bych tak ještě dále řekl? Nevím, no. Ano, taky mi můžete do komentářů napsat, jaké hry byste třeba chtěli, abych natočil. Třeba, nevím, že si mám koupit CS nebo něco, mi prostě napište, nebo že mám natočit další videjko z GTAčka. Taky mi napište vaše názory na ty videa a takhle, určitě nás to potěší s Evem. Jo, také i kdyby musím říct protože Eve to neudělal, jsem založil facebookovou stránku, budete ji mít v popisku videa, a na této facebookové stránce budeme psát různé přehledy o videích, jestli jsme pryč nebo ne, kdy vyjde další video, kdy budou nějaké challenge, kdy bude nějaký sraz, nebo kde nás můžete vidět. A určitě srazy nebudou, protože jako s 9 odběratelama, co bychom dělali, že? Ale to je jedno. No a prostě takové podrobnosti tam budeme dávat, nebo spíš aspoň já je tam budu dávat, protože Ivemu jsem ještě tenhle Facebook nedal, protože jako jsme se trošku pohádali, ale to neřešte. Ale určitě budeme vydávat videa. I kdyby v hojném počtu, to znamená, že nebudeme na sebe nějak naštvaní, nebudeme to projevovat v těch videích, ale prostě my se jako cítíme, jak kdyby on spíš nasral mě než jeho. Ale to neřešte. Možná to Ive řekne ve svém videu, ale mi už je to jedno. Určitě jsem připravoval taky nějaké vlogy, ale teď nemám, jak kdyby nechci natáčet vlogy z mobilu, protože by to bylo docela blbá kvalita. A chtěl bych si spíše nejdříve našetřit na nějakou pořádnou kameru. A poté nebo spíš aspoň nějaké GoPro, které nahrává zvuk a je taky vodotěsné. Ale teď nějak to neřeším, až kdyby v srpnu někdy to začnu řešit na konci prázdnin, protože si chci užít ty prázdniny s nahráváním videí a ne jak kdyby, sakra, nevala jsem pozor, jak kdyby nějaké potíže s něčím nebo takhle něco. Co můžu také říct? Už jsme skoro v té Praze, teda 1,5 hodiny chybí. No, je 3 hodiny ráno. Jinak mi můžete do popisku napsat, co bude na vízo. Do popisku, jasné. Do komentářů, jsem se přeřekl. Co bude na vízo? Já vám to ještě neřeknu, protože to sám nevím. A známky budu mít uzavřené až zítra. Nebo spíš uzavřené zítra, to znamená v pondělí. Takže budu vědět zítra všechny podrobnosti. Jsem docela nervózní, no. Tak, předejme tady kamion. Nám už se chce spát docela, jak jsem zjistil. Ne. Odpočinek 4 hodiny, no. To asi budeme muset spínkat někde. Vyspat se někde, no.
Jestli se dojete Gamekeeper, jestli ne, tak vám je dám do popisku, tak tam oni natáčí o American Truck Simulatoru, to znamená to samé jak Eurotrack, jenomže v Americe, a jsou tam taky jiné traky trošku. A kdyby tam jste mohli vidět, že American Truck Simulatoru přidali Arizonu, no znamená nové město, že je to trošku větší. A určitě jste si mohli všimnout, že American Truck Simulator je lépe propracovanější než Eurotruck Simulator, protože můžete třeba, nevím, jsou tam pouště také, nebo můžete odkládat návěsy, nebo spíš náklady na benzínkách, třeba když je to od benzínky třeba náklad, nebo když to potřebuje benzínka ten náklad. A tak, já jsem se moc na jejich videa, kdyby díval jsem se na jedno celé, jinak jsem se tak kousíčky, protože protože já jsem se spíš chtěl koukat na jejich Eurotruck Simulator. A ještě také jak kdyby já jsem se nechal inspirovat něma teda, do toho, aby jsme s Ivem jak kdyby založili vlastní skupinu. A on mi řekl, že jo, on mi už v minulosti říkal, jak kdyby, jestli bychom nezaložili nějaký svůj kanál, a já ne, že natačím na tom Luxriovi a tak. Jo. A jak kdyby, že ne. No a teď mi to napadlo, že bychom mohli, on řekl, že jo. A chtěl jsem ještě někoho, že by k nám šel, ale bohužel Paťa mi řekl, že nechce, protože se bojí, že by nevěděl, co tam říkat, a takové kraviny prostě. Nevím, no. Co to hučí, sakra? Teď nevím vůbec, co to hučelo. Nic nevidím. Tady taky nic nevidím. Aha, jedu sem. Dobré, no. Dělej. Jo, a ještě k tomu volantu, abyste si neřekli, jo, nějaký nový volant, to bude to samé. Ne, ten volant má i také jeden z těch hráčů, který tam je, jmenuje se Syneček, nebo spíš let's playerů, a já budu mít vlastně, nebo spíš chci mít ten stejný Logitech GT27, nevím, jak se to tady jmenuje, já vám to řeknu na konci videa. No, jak kdyby, a to jste si mohli všimnout, že to má realističtější, to znamená, že i že s manuálem prostě, že budu moc řadit, takže se to naučím také do autoškoly. Dobré, takže se nelekněte, že nějak prostě dělám blbosti, nebo tak, že špatně přeřadím, ti profíci nějací. No a prostě, takže se můžete těšit. Já bych teď dal, já dám takový malinký střih, až najdu někde benzínku, a kouknu se, jaký je to teda volant. Potom vám řeknu. Protože myslím si, že na konci videa by to už nebylo ono a tam by se stejně nikdo nedodíval. Jo, tady už to je. No a dobré. A ještě jsem chtěl říct, že určitě chystám aspoň já udělat nové intro, protože nechci mít stejné jako IV. Protože je to takové, se mi zdá, obyčejní, ale IV mu to je prostě jedno. On udělá 2minutové a řekne, na to se všichni kouknou. Ne, on mi řekl, že udělal 2minutové intro.
Co byste udělali vy jako divák? Já bych jako divák zavřel to video. Minutu bych se na to díval úplně, to je kravina. Přepnul bych to. Takže chci udělat nějaké kratší intro, než je kdyby máme teď. To znamená 5-7 sekundové, ale o dost lepší, ne nějaké takové méně propracované. To jsme udělali jen tak. Co dělám? Já nechci na to. Já chci zaparkovat někde. No, to je jedno. No a prostě, že to je takové trošku odflaknuté, se mi zdá, to intro. Takže to udělám trošku lepší. Já jsem teď mohl tak normálně zaparkovat, ale já to udělám proficky. Profi skill. Nezdalo se mi, že on blikal. To si mi asi jen zdálo. Se kouknu. On troubí, aha. Teď jsem se ho ani nedotkl. Šulibrci, co děláte? Šulini! Je mě děsíte. Víte, že mě děsíte. Šulini. Nevím, co dělali jako. Tak já se otočím, radši. Bacha na ten návěs. Myslím si, že je to křehký návěs, teď nevím. Jsem se nedíval totiž na mé minulé video. Jak kdyby díval, ale nezaposlouchal jsem se přímo. Tak, wow. Dobré. Tak, musíme to vyrovnat hezky. Netroubí? Ne, dobré, tak se posunu. Říkám, že se posunu. Ještě. To je strašně. Jsem se ho nedotkl. Vidíte to? Vidíte to? Vždyť jsem se ho ještě ani nedotkl. No to je jedno, prostě teď udělám kratší střih. A ano, tenhle volant se jmenuje Logitech G27. I když, jak jsem se koukal, tak oni ho mají jenom na podstavci. To znamená, že ho nemají jak syneček. Protože je všude vyprodán. Ale to už jedno a myslím si, že tohle video bychom mohli ukončit, protože už to trvá tak 25 minut, tohle video. Teď nevím přesně. No a prostě bych to už ukončil, takže v příštím videu to dokončíme. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět další videa od nás, tak určitě dejte odběr. Loučí se s vámi Luxray a čusák.